Dámy a pánové, srdečně vás vítám a doufám, že se nám podaří tu hodinu a půl, kterou strávíme společně přemýšlením a výměnou informací o islámu, že se nám tato hodina vydaří a bude užitečná. Já jsem přemýšlel o tom, jak času využít a vzhledem k zaměření této akce počítám s tím, že bych na začátku jenom tak bodově a krátce nějak naznačil, co by, myslím, náš každý maturant, tedy absolvent škol, který projde vaší pedagogickou péčí, co by měl znát, protože velkým problémem české společnosti, který se projevuje právě v těch nepříjemných náladách, které nás obklopují, je ta skutečnost, že lidé se islámu třeba upřímně bojí, nebo se snaží sami rozsívat tento strach pro své vlastní politické zájmy a pro své vlastní ambice, ale obecně platí tedy, že lidé o tom vědí málo, což taky budí strach, protože strach z neznámého je jistě realitou, o které není třeba pochybovat. Čili na začátku já bych začal tedy hovořit tím, co by asi každý maturant tak nějak o islámu měl vědět. A potom přejdeme k jádru této přednášky, kterým bude takový přehled toho, jak se problémy ve vztazích mezi západním světem a islámem rozvíjely v posledních 50 letech. Až do té současné krizové, nedobré situace. Takže, co by měli ti maturanti vědět? A obávám se, že skutečně naše učebnice, i když používané ve výuce dějepisu, zeměpisu, možná i občanské nauky, se někdy o islámu zmiňují, ale vždycky velice krátce, nesystematicky. Ministerstvo školství, jak dobře vím, protože se někdy na mě obrací, dbá na to, aby se nikde v učebnicích schválených nevyskytla nějaká slova právě vybízející k nenávisti nebo dezinformující, tedy dbají jenom na správnost informací, ale už nikoli na jejich dostatečnou hojnost. Takže někdy jsou ty informace jenom takové rozdrobené a nesystematické. Islám je jistě, začněme tedy tím, třetí monoteistické náboženství. Vychází z tradic starších monoteismů, které vznikly v téže oblasti Blízkého východu, odkud se také rozšířily dále do světa. Říká se jim někdy souhrně, ale někteří odborníci tento termín odmítají, zdůrazňují velké rozdíly mezi těmi třemi náboženstvími, ale obecně většina odborníků s tím termínem abrahamovská náboženství souhlasí. Která to jsou? Tady napsal jsem ty první záhadné znaky a číslovky. To je toto. To reprezentuje nejstarší monoteismus, čili judaismus, židovské náboženství, které od září letošního roku řídí své náboženské rituály podle kalendáře datovaného od stvoření světa. Čili naši učení, latinsky píšící předkové, tomu říkali Anno Mundi, roku světa. Mají teďka Židé rok 5667. My, tedy já se, když říkám my křesťané, tak já se hlásím ke svým křesťanským kořenům a mimochodem tedy i víře, ale a my tedy používáme ten kalendář označovaný dneska jako mezinárodní a píšeme, nebo tedy naši latinsky píšící učení předkové říkali Anno Domini, že jo, léta páně 2015. No a třetí monoteistické náboženství, které vyšlo z týchž
kořenů a z některých stejných věroučných představ, jejíž středem je víra pouze jednoho jediného boha, na rozdíl od pohanského politeismu, tak ti jsou nejmladší, ti mají kalendář, který letos v říjnu začali psát rok 1437 islámského kalendáře, pro který dneska už se to málo používá, ale abychom dodrželi tady tento systém latinský, tak to je anno hegire, to muslimové nepoužívají, jo? To tedy je latinský anno hegire, roku hijri, od hijri, čili od roku 622, ale pozor, ten islámský kalendář, ten je lunární, skutečně každý měsíc odpovídá fázi měsíce od doby, kdy se vyskytne počínající srpek novu přes úplněk až zase po konec tohoto měsíce. Čili celkově ty měsíce jsou kratší 29-30 dnů a rok lunárního kalendáře je kratší než solární rok o nějakých 11 nebo 12 dnů. Židovský kalendář, používaný pro bohoslužebné účely, ten je lunárně solární. Tam se vkládanými měsíci čas od času se vyrovnává ten lunární rok se solárním. My máme čistě solární kalendář a tady je tedy ten lunární, ale pro praktický úzus se používá ten náš taky solární. To byla jenom taková malá ilustrace. Toto myslím, že by ti školáci nějak ani nemuseli vědět, ale pokud o tom budou mít nějaké povědomí, tak to nebude škodit, protože začnou chápat, proč muslimové slaví třeba ten svůj postní měsíc Ramadán střídavě a vždycky každý rok o nějakých 11 dnů dříve. Jo? Teďka třeba příštím roce bude začínat v červnu. V minulých letech připadal z větší části na červenec, potom na srpen a tak dále a posouvá se stále takhle směrem kupředu. Začněme tedy tím, co by měli vědět tedy ti studenti. Měli by tedy vědět, že to islámské náboženství se samo situuje jako třetí monoteistické, tedy v jediného boha věřící náboženství, uznává svoji návaznost na ty starší monoteizmy, uznává, že Židé i křesťané dostávali taky své zjevené knihy, Tóru. Muslimové říkají Taurát, jo? Čili křesťané říkají tedy starý zákon, tím rozumějí, i když Tóra je jenom součást toho starého zákona, ale do těch podrobností nemohu teďka zacházet. A křesťané taky podle muslimů taky představují náboženství, které taky je založeno na knize, kterou Ježíšovi, kterého muslimové uznávají a s úctou uznávají, ale jako proroka, jako člověka. Rozhodně neuznávají Ježíše jako syna Božího a neuznávají křesťanskou nauku o nejsvětější trojici, o třech božských osobách. Ale k Ježíšovi chovají úctu. Stejně tak i k jeho panenské matce Marii. Ale to by byla zvláštní téma, ale i toto by neškodilo, kdyby si lidé uvědomovali. No a teď ten islám je ze všech těch tří náboženství nejmladší. A tady je trošičku čertovo kopítko v tom, že muslimové se pokládají, ne nutně všichni, ale ti, kteří přemýšlejí hodně o těchto věcech, tak pokládají své náboženství, které je nejmladší z této trojice, tak ho pokládají zároveň za nejkvalitnější, nejdokonalejší. Bůh totiž sesílal svou vůli lidem prostřednictvím proroků už od Adama, od stvoření světa, postupně i prostřednictvím takových vynikajících postav jako Noé z doby potopy světa, Abraham,
Mojžíš a taky Ježíš, ale lidé to, tu boží zjevenou vůli různými způsoby pokazili a proto Bůh ve své milosrdenství seslal konečnou dokonalou podobu svého zjevení a své vůle a tou je Korán, který seslal prostřednictvím proroka Muhammada. A tady začíná určitý problém, který nás bude teďka provázet v těch islámských dějinách. Totiž ten pocit určité nadřazenosti. Ten pocit byl brzy posílen tím, že když na počátku 7. století v té oblasti Mekka, Medína neboli Hidžáz, na území, dnes je to území Saúdské Arábie, tak tam vznikal na počátku 7. století. Podle oficiálního podání, které je dneska některými revizionistickými historiky zpochybňováno, ale obecně tedy muslimy přijímáno, tak to Bůh začal sesílat své zjevení, konečnou podobu svého zjevení Muhammadovi v roce 610. V Mekce ale Muhammadovi krajani odmítali mu uvěřit. Známe i z Evangelia, že nikdo není prorokem ve své vlasti. Oni ho znali jako chudého kluka a on najednou říká, že ho Bůh vyvolil za svého posla. Takže Muhammad v roce 622 provádí tu hidžru, tedy odchází z Mekky o 300 kilometrů dál do jiné oázy, dneska se jmenuje Medína, do té Medíny a tam zakládá muslimskou obec a dovede ji dokonce i k triumfu, kdy se k ní připojí, k té jeho obci, řada těch beduínských kmenů, které obývají Arábii. No a ten triumf spočívá v tom, že když v roce 632 Muhammad umírá, tak prakticky už umírá jako triumfující vládce poměrně rozsáhlé říše. A to pak pokračuje po jeho smrti. Jeho přežili z jeho dětí pouze 4 dcery, takže měl sice také 2 syny, ale ti zemřeli v útlém dětském věku, takže to společenství, které tady bylo ustaveno na základě víry a zároveň už taky ta víra začala obsahovat politické prvky. To je pro islám charakteristické, že kombinuje náboženskou víru i s určitými sociálními doktrínami a každopádně tedy správním a morálním systémem. To je i problém dnešního prosazování se islámu, že ten problém toho šariatského práva, ke kterému se také snad za chvíli dostanu. Čili po Muhammadově smrti se to společenství rozhodne, že po starém arabském zvyku zvolí nástupce zesnulého proroka Muhammada, ovšem ten už nebude jeho nástupcem v roli proroka. Prorocká komunikace mezi Bohem prostřednictvím anděla Džibrila neboli Gabriela a prorokem, ta skončila Muhammadovou smrtí. Ale bylo potřeba, aby někdo nahradil Muhammada v té roli politického vůdce a tady se rozhodli zvolit ze svého středu toho, kterého pokládali za nejvhodnějšího a označili jeho postavení slovem chalífa. My používáme česky tento výraz chalífa. Přesně arabsky je to chalífa. Potom v angličtině, němčině a tak dále se to slovo tak nějak trochu komolí na kalif. Že jo? Já bych doporučoval v češtině v odborných textech a ve škole říkat chalífa a ta instituce se jmenuje potom chalífát. Jo? Zatímco v pohádkách Tisíce a jedné noci tam je na místě používat takovéto familiární kalif.
jo? Což je tady myšlen ten chalífa. Krátce, jak se vyvíjel ten chalífát. Pro islám začíná být charakteristické na jedné straně velice rychlý triumf. Už za druhého chalífy jménem Omar se začala vytvářet říše. Arabské muslimské vojsko z arabského poloostrova porazilo armády dvou nejvýznamnějších říší na sever od Arábie, byzantské křesťanské říše a do toho islámského světa byla začleněna Palestina, Sýrie a taky Egypt. A porazili také na severovýchod sásánovský i íránský stát a ta muslimská říše se protáhla až do střední Asie a na pokraje Indie. Teď už odbočím nebo překročím do současnosti, jenom aby vnímali studenti a co by tedy ten každý maturant měl vědět, že dneska, když hovoříme o islámu a o muslimech jako našich současnících, tak hovoříme o světovém společenství, které má, a teď pozor, 1 600 000 000 lidí. A z toho zdaleka to nejsou všechno Arabové. Z tohoto počtu Arabové jsou jenom nějakých 350 milionů nebo tak nějak do 400 milionů. A jinak to jsou lidé s jinými etnickými kořeny, které ale přijali taky islám jako náboženství. Největší lidský potenciál islámu je dneska v Jižní Asii. Nejlidnatější muslimský stát je Indonésie. Přes 200 milionů Indonézanů se hlásí k islámu. Na druhém místě je potom Pákistán, nějakých 180 milionů. Na třetím místě, to bude znít trošku humorně, je malá 14% menšina v Indii. V procentech je to tedy malá menšina. V absolutních číslech je to taky nějakých 150 milionů lidí. A potom na dalším místě, na čtvrtém by byl Bangladéš, jedna z nejchudších zemí světa, nesmírně lidnatá, postihovaná přírodními katastrofami a tak dále. Čili ten islámský svět je také rozsáhlý. Ale jestliže dneska nám jde o to, a tady v rámci tohoto kurzu my se taky zajímáme tedy perspektivou globální celého světa, tak si uvědomme, že z té 1 600 000 000 muslimů jsou to lidé velmi různí, různého etnického zázemí a různého i vztahu k té své víře. Jenom někteří z nich skutečně dodržují pravidla své víry islámské, která jsou velmi náročná, to je třeba se opravdu postí po celých 30 dnů měsíce Ramadánu, modlí se 5x denně, někteří to dělají, jiní se snaží to dělat, ale tak ono je to opravdu velice náročné. A potom jsou i ty některé další úkoly. A pro některé je to taky jenom fakticky statistický údaj. Ta 1 600 000 000, to je taková hrubá statistická orientace s tím, že ti lidé jsou velmi různí. A na tuto tezi, že ti muslimové, naši současníci, jsou lidé velmi různí, na to bych tady chtěl položit hlavní důraz. Totiž ti islamofobové, kterých při naší společnosti taky přibývá, ti naprosto opomíjí skutečnost, že ti extremisté, radikálové, teroristé představují jenom jednu poměrně málo početnou, ale velice hlučnou a nepřehlédnutelnou součást mnohem širšího společenství, kde mnozí jiní muslimové se za ně stydí nebo jsou z toho teda uváděni do velkých rozpaků, snaží se tomu čelit. Většina muslimských států, ta
je z toho dosi, je v podstatě, jak ani nemůže být jinak, sekulárně orientovaná. Proto taky nepoužíváme ani výrazu islámské státy s výjimkou těch jenom několika, které skutečně mají ve svých ústavách nějaké takové ustavení v preambuli ústavy třeba, že jde o islámský stát, mají ty symboly islámské ve své vlajce nebo v jiných státních symbolech, ale většina teda jsou státy naprosto sekulární. Jaká je tedy ta současná situace politická? To vám teďka naznačím na velice krátkém, rychlém přehledu té instituce chalífátu. To je ta představa tedy vládce nad muslimy obecně, jak toho jsme říkali, když zemřel 632, tak zvolili ze svého středu Muhammadova tchána, mimochodem Abu Bakra, otce Muhammadovi, potom nejmladší ženy Aiši, tak toho zvolili jako prvního chalífu. On po dvou letech zemřel, pak byl ten druhý chalífa volený. Čtyři první byli volení. Ale už tehdy dochází k prvému rozkolu uvnitř islámu. První rozkol, který trvá do dnešního dne, a bohužel, ať je to jakkoliv překvapující, že nyní v 21. století ten rozkol, k němuž došlo ve století 7., dneska je taky motivem, jedním z důležitých motivů krveprolevání, k němuž dochází v rozpadlých státech Sýrie a Iráku a i Jemenu. Tam všude se dneska střetávají sunité a šíité. Jak k tomu došlo? Ten rozpor mezi dvěma větvemi islámu, sunnickým a šíickým, ten vznikl ještě v té generaci Muhammadových druhů, kteří se ujímali moci po Muhammadově smrti. Ti, jak jsem říkal, Muhammad nezanechal syna. Zanechal pouze čtyři dcery a ta společnost nebyla na takové úrovni, aby třeba některou z těch jeho dcer vyzdvihla do toho vedoucího postavení, i když jedna se tam právě uplatnila. Ale uplatnila se tam tím, že se provdala, nebo Muhammad ji provdal za svého vlastního bratrance, který se jmenoval Alí. Známé jméno Alí, jednoduché jméno. A ten Alí byl s Muhammadem příbuzný dokonce dvakrát. Byl to jeho vlastní bratranec a navíc potom zeť, protože se oženil s Muhammadovou dcerou Fátimou. Čili on byl nejbližší mužský příbuzný a kolem něj se vytvořilo společenství, které pokládalo právě Alího za nejkompetentnější osobnost, která by měla stanout v čele toho společenství nebo té vznikající říše. Bližší mužský příbuzný tam nebyl. A potom synové Alího a Fátimy byli tedy už zase v linii po Fátimě, byli vnuky proroka Muhammada. Čili tady byla jedna rodina. Ti, kdo se dívali na otázku nástupnictví tímto pohledem, těm se začalo říkat Alího strana, ten starý výraz pro stranu byl šíja, a to jsou ti šíité. A ti šíité tvoří dnešní islám, byli vždycky, zůstávali menšinou. A menšinou po dlouhá léta i pronásledovanou, dneska představují zhruba asi 15% muslimů. A zatímco většina, která pokládala za správnou tradici, která se ustavovala, pokládala za náležité, že v čele obce jsou ti volení chalífové, těm se začalo říkat sunité. Sunna znamená tradice.
sunité a ti představují většinu muslimů, dneska asi 85%. Baštou šíjického islámu je Írán, kde se šíjický islám stal od 16. století vládnoucí formou. Pak ještě velké počty šíjitů žijí také v Azerbajdžánu, který se ale příliš nábožensky neprofiluje. A dneska taky po pádu Saddáma Husejna v Iráku se prosadil ten princip, že vlastně většina, téměř 60% Iráčanů se taky hlásí k šítům. V Sýrii dokonce ten Bašár Asad, ten kolem sebe se skupuje, ten patří rodově k sektě Alavitů, což je zase ještě podsekta v rámci šíjického islámu. Dále významnou šíjickou frakci v Libanonu představuje třeba i ten Hizballah, politická strana a zároveň i vojenské uskupení. A dneska i v Jemenu zase určitá jiná podsekta šíjická tam vede boj proti místnímu prezidentu, který je sunita a je podporován aliancí, v jejímž čele stojí hlavní dneska sunická velmoc Saúdská Arábie. Čili tady vidíme, že ten rozkol ze 7. století trvá do dnešního dne a je to jenom jeden z rozkolů, které rozdělují současný islámský svět. Ano. Sunnické, to je všechno sunnické. Já bych to přešel teda. V sunnickém světě, prosím vás, já bych dal přednost tomu tu diskusi, všechno necháme na to, jo, aby se mě podařilo. Já třeba na ty vaše otázky odpovím, aniž je položíte, že se k tomu dostanu. Jo. Já bych teďka jenom ve velmi rychlém historickém průletu pokračoval v tom, jak pokračovala tahle politická většinová instituce chalífátu. Čili ta vláda toho chalífy. Po těch čtyřech prvních chalífech dochází k tomu, že konečně za toho čtvrtého chalífu byl v roce 656 zvolen ten Alí, kterého šíjité chtěli mít na nejvyšším místě od samého počátku, ale ten skončil nakonec rukou vraha a ujala se moci dynastie. A končí ta vláda volených chalífů, na kterou sunničtí muslimové stále myslí jako na zlatou éru islámu. Ta trvala od té Mohamedovy smrti 632 až do roku 661. 661 byl zavražděn Alí a ujímá se moci dynastie Umajjovců. Tady bych jenom upozornil jazykově taky, že česky dynastie označujeme koncovkou ovci, že jo, Přemyslovci a podobně, zatímco angličtina má buď toto ads, omejads, jo, nebo zomejad francouzsky, nebo its a začíná se pod tím, jak některá nakladatelství nebo některá média opisují z anglických pramenů, aniž o tom přemýšlejí, tak už jsem taky četl o dynastii Přemyslidů, jo? Takže pozor, tak česky říkáme Přemyslovci a stejně tak říkáme Umajovci, nikoli Umajadé nebo tak dále. Jo? A ti byli, to byla dynastie, která si zvolila za hlavní město Damašek a panovala 661 až 750. 750 byli Umajovci svrženi povstáním, které vzniklo na východě říše, taky ve jménu nároků příbuzenstva Muhammadova, ale nikoli tedy toho šíjického příbuzenstva Alijovského, ale ve jménu Muhammadova strýce, který se jmenoval Abbas,
a prosadili moc tedy dynastie Abbásovců, Abbásovci, anglicky Abbasids, jo, ale taky ne, česky nikoli Abbasid, ale Abbásovci. 750 a tady dám schematicky do roku 1258. V roce 1258 už jsou teda, ale pomalu už slábnou dokonce i ta malá křižácká království, nebo která tam křižáci přinesli na samotném vývoce 1099, první křižová výprava dobyla Jeruzalém, ale to ve 13. století jsou odtamtud vypuzení, ale z hlediska velkého islámského světa to byla pouhá epizoda. Větší dopady na islámský svět měl vpád Mongolů, respektive Tatarů, totiž ta mongolská verchuška, mongolští předáci se mísili s turkickým obyvatelstvem v těch širokých stepních prostorách dnešního Ruska nebo střední Asie a začalo se potom někdy říkat i Tatarům, čili můžete říkat mongolský nebo tatarský vpád, je to myšlo toto, že jde o potomky Džingis Chána, jo, který vytváří tu obrovskou říši, která 1258 dobila i hlavní město Abbásovského chalífátu. A tím končí ta éra abbásovská, která bývá označována v islámských dějinách za zlatý věk, kdy dosahovala islámská civilizace svých vrcholů, politické moci i hospodářského a kulturního a vědeckého rozkvětu. To končí tedy 1258 dobitím Bagdádu a potom teoreticky, pokud jde o chalífát, tak teoreticky ten prý ti Abbásovci poslední uprchli před těmi Mongoly do Egypta, kde se jich ujali tamní vládci, což byli emíři, vojáci otrockého původu, takzvaní mamlůci. V češtině je to nadávka mameluk, jo? Ale mamluk znamená ten, kdo je vlastněný. Rozuměli se tím vlastně otroci, ale kteří prošli vojenským výcvikem a stali se vládnoucí elitou. Jo? Mimo dynastické principy, prostě vojenská uskupení. Jo? A ti pro posílení prestiže své moci a určitou legitimizaci své moci ochotně tam přijali některé abbásovce, kteří už neměli nějakou faktickou moc, ale sloužili při náboženských ceremoniích. Až zase do roku 1517, kdy se na Blízkém východě objevuje nová velmoc, která se stane nadále teda hlavním nositelem tedy určité islámské moci a síly, a to jsou osmanští Turci. 1517 vytvářejí osmanští Turci obsazují arabské země, včetně Egypta, a vytváří se i takové jaksi politicko-ideologické klima na základě teze, že ten poslední abbásovský sultán, pardon, chalífa, ten, že prý předal tu hodnost chalífy osmanským sultánům. Ono se na to tak nějak zapomínalo, ale oživila se tato myšlenka osmanských sultánů jakožto chalífů, oživila se koncem 19. století jako velice prestižní moment, kdy osmanská říše viděla, jak v té době už evropské mocnosti si taky prostřednictvím náboženských různých myšlenek osobují Rusko,
ruské carství si osobuje práva vůči pravoslavným křesťanům na území Osmanské říše. Anglie a vůči protestantům, Francie vůči katolickým menšinám, třeba Maronitům v Libanonu a tak dále. No a Osmanská říše začala hodně využívat kartu toho chalífátu. Osmanská říše ale zaniká poté, co se do první světové války zapojila po boku centrálních mocností Vilémovského Německa a Rakousko-Uherska a spolu s nimi utrpěla porážku v první světové válce tehdejší rozjeté koloniální mocnosti západoevropské, měli záluzk i na turecké území. Osmanská říše tedy se celá rozpadla a Turci na území obývaném etnickými Turky si dokázali uhájit svoje etnické území díky nacionalistické výrazné revoluci, nesené i sekulárními hesly a představované tedy jménem velmi úspěšného velitele, což byl Mustafa Kemal, který potom v letech po první světové válce ruší osmanský sultanát a 1924 ruší i chalífát. Čili tato instituce chalífátu ta zaniká v březnu roku 1924. Proč o tom mluvím? Protože dneska v současném islámu se objevují znovu snahy tuto prestižní instituci oživit, ale oživit ji pro sebe. Jako to činí ten muž, který si vymyslel, že se jmenuje Abu Bakr Bagdádí. On se tak Abu Bakr, to si dal to jméno podle prvního historického chalífy, toho tchána Muhammadova, a Bagdádí jako připomínku abbásovského chalífátu, nejslavnější éry chalífátu v 9. století. Ale ten chalífát, který vyhlásil takzvaný tedy islámský stát na severu Sýrie a severu Iráku, ten tedy je založen na celé řadě takovýchto všelijakých podvodných tezí, ale zároveň se snaží lidem vnucovat i falešnou představu, že on uskutečňuje konečně to, co se nepodařilo po celých těch více než 1400 let islámských dějin, totiž ustavit skutečně společenský systém, který bude se řídit zásadami islámské morálky a islámského práva. A provádí to tedy formou nesmírně brutální, jak víme, a používá přitom i velmi rafinovaných způsobů mediální komunikace, využívá ty současné sociální sítě, aby šířil nenávist a snaží se získávat i mezi evropskými muslimy taky mladé muže, aby šli také do toho, aby se cítili obklopeni ve svém okolí nenávistí prostředí a aby hledali tedy svoji existenci v tím, že se připojí k tomu islámskému státu. A opravdu někteří tam jdou a evropské a potom se třeba vracejí domů a představují bezpečnostní hrozbu, ke které přistupují různé evropské státy dneska různým způsobem. Dánové se snaží ty navrátilce z řad v Dánsku žijících muslimů, kteří se šli zastřílet po boku islámského státu, tak Dánové se je snaží přesvědčovat, převychovávat, jinde se k této bezpečnostní hrozbě staví jinými způsoby. Je to taky jeden z kamínků té mozaiky značných nejistot a
a silné krize, která se přenáší tedy z toho vnitřního rozkolu v islámském světě až do světa západního. To by byl takový ten základní historický nárys. A já se pokusím, tak nám ten čas ubíhá, teďka naznačit, jak vypadaly vztahy mezi Západem a islámským světem v posledních 50 letech. Ono totiž doba, kterou jsem prožíval a měl jsem možnost toto sledovat a je to doba, která taky byla poznamenána řadou měnících se postojů. A to bohužel tedy měnících se k horšímu. Výjdu ze 60. let. Tady v Evropě se někdy používá výraz zlatá 60. léta. To můžeme používat, a když hovoříme třeba i o rozkvětu filmu u nás nebo literatury v 60. letech, že, kdy se pomalu uvolňovala tady ta situace až k tomu 21. srpnu 68, kdy se všechno změnilo. V té době, v 60. letech, jsou také i ty vztahy mezi Západem a islámským světem poměrně vstřícné. Hovoří se vlastně o době určité konvergence. V muslimských zemích, jak těch arabských, tak mimo arabských, v 60. letech jako se dost ujímaly různé ideje toho západního původu, včetně ideje nacionalismu. Arabský nacionalismus je silnější. Myšlenka národa, propagovaná Násirem třeba v Egyptě, že jo, je silnější než nějaké myšlenky islámského mezinárodního společenství. I z hlediska mezináboženských vztahů. Právě teď, tedy minulý měsíc, konkrétně 28. října, jsme si připomínali nejenom vznik Československa, ale 28. října roku 1965 druhý Vatikánský koncil už v poslední fázi svého trvání přijal koncilní deklaraci Nostra Aetate, čili v naší době, kdy otevírá církev i vlídnému dialogu s jinými velkými světovými náboženstvími, včetně islámu. V těch 60. letech se to jevilo jako docela přirozené. No, ale toto potom končí. Od 70. let se začíná situace měnit. Pro islámské země takovým podnětem ke změně byla porážka arabských zemí v šestidenní válce s Izraelem v červnu roku 1967. Tehdy utrpěl Egypt a spolu s ním Sýrie a některé další arabské, Jordánsko, utrpěli zdrcující porážku a to způsobilo tedy velký psychický otřes. Ty arabské společnosti na něj reagovaly tím, že se podívali na skutečnost, že ze západního světa Spojené státy, Británie, trochu malou výjimku, ale snad tvořila Francie, ale jinak, že v podstatě se postavili za toho konfliktu na stranu Izraele a ten arabský svět na to reagoval tím, že musíme opustit ty snahy přejímat myšlenky liberalismu, demokracie, nacionalismu, ale i třeba socialismu zase z východní, z toho severního světa, evropského nebo evropsko-amerického, protože ten se postaví v rozhodujících okamžicích na stranu našich nepřátel, čili my se musíme opřít o své vlastní hodnoty a o své vlastní ideje a motivy, a to znamená především o islám. Aby toho nebylo dost, po té porážce Arabů ve válce s Izraelem v červnu 1967, o 4 roky později, 1971, zase je poražen Pákistán a zničen jednotný Pákistán ve válce s Indií,
kde opět ten severní svět, ale v tomto případě i včetně Sovětského svazu, podpořil Indii ve válce s Pákistánem, dochází k odtržení východní části Pákistánu, to je dnešní Bangladéš, a i teda ten velký lidský potenciál islámu v Jižní Asii taky se orientuje na zatrpklost vůči tomu severnímu světu a na orientaci směrem k islámu jako domácím hodnotám. A 70. léta už tedy jsou kontrastem proti letům 60. Vyvrcholí tom, pomalu se začíná dostávat ke slovu to, čemu se říká islámský fundamentalismus. Tedy interpretace Koránu jako zjeveného slova Božího v doslovná a tak, aby vyznívala nakonec i někdy protizápadně. Oni jsou možné i jiné interpretace. Platí to, že nějakou naději pro islámský svět může přinášet především právě zdokonalení výkladu Koránu tím způsobem, aby byl výklad vyhovující potřebám 21. století a vyhovující potřebám mírového, pokojného soužití v tomto úzce globalizovaném světě. No, ale tady se v těch 70. letech pomalu dostává ke slovu naopak ta opačná fundamentalistická tendence. Vyvrcholí to v roce 1979. Na konci toho desetiletí 1970. Co se stalo v roce 1979? Tři věci jenom vezmu. Hnedka počátkem roku vítězství islámské revoluce v Íránu. Už šách pchá ze země, vrací se triumfálně Chomejný a Írán se stane islámskou republikou velmi fundamentalisticky. Ovšem, Írán je už od 16. století, jak jsme říkali, šíjický, takže odtamtud ty snahy o export revoluce, které jsou, tak narážejí na určitou bariéru, že ty sunnické státy, zejména ty monarchie ropné, ti se tohle bojí, toho rozšíření, protože je to taky i protimonarchická revoluce a to jsou vesměs monarchie. Čili tady se vytváří taky napětí, které dneska trvá a dneska se promítá do toho sunnicko-šíjického soupeření v těch různých konfliktech i v Sýrii, Jemenu, Iráku. Írán na jedné straně kontra Saúdská Arábie na straně druhé a jejich spojenci. Jo? Čili, ale vracíme se do toho 1979, čili to je ten triumf islámské revoluce v Íránu, nastolení islámského přísného režimu v Íránu. A v tom též roce 1979, v měsíci listopadu, se začne psát nové století islámského kalendáře. Tehdy v polovině listopadu se začne psát rok 1400. Místo 1399 najednou se začne psát 1400. No je to, může to být úplná formalita. Ale vzpomeňme si, jak v našem osvíceném, moudrém evropském prostředí, jak se tady taky jednak taky všelijak fantazírovalo, ale mnozí na tom vydělávali, když se měnil taky letopočet z roku 1999 na 2000. Co se všechno očekávalo, že nastane. Mně to skutečně můj domácí počítač poněkud poznamenalo, ale jinak se nic nestalo, a takže to, co jsem teďka právě řekl v minulé větě, nepokládám za nějakou historickou významnou událost. No, ale v islámském světě ta změna kalendáře vyvolala teda velké očekávání. Už ty v 70. letech vyzrálé fundamentalistické proudy řekly, toto nové století, tedy 15. století islámského kalendáře, bude stoletím, kdy islám přejde z defenzívy do ofenzívy. To třeba hlásal Rášid Ghannouchi v Tunisku,
který potom z Tuniska musel emigrovat, žil v emigraci v Londonistánu, tak se říká Londýnu, kde žije spousta představitelů islámských extrémních proudů v anglickém azylu, tak tam žil pokojně až do roku 2011, kdy za těho arabského jara v Tunisku došlo ke změně režimu a jeho strana islamistická dokonce zvítězila poprvé ve volbách, ale v tom Tunisku potom další vývoj vedl k tomu, že tam v dalších volbách už zase zvítězily umírněnější proudy a to se odrazilo nakonec i v udělení Nobelových cen míru těm třem představitelům tuniských umírněných proudů, jo, kteří dokázali v Tunisku udržet tu určitou situaci umírněnou. Ale znovu se vracím do toho roku 1979. Ono to v tom přelomovém dni, kdy začínalo 15. století, tedy podle islámského kalendáře, se v Saúdské Arábii stala taky věc naprosto nečekaná. Skupina ozbrojenců přepadla tu velkou svatou mešitu v Mekce, obsadili ji a vyzývali národ, aby povstal proti saúdské dynastii, která není náležitě zbožná, jak by měla mít. Ona je velmi puritánská a velmi přísně islámská, ale těm povstalcům to ještě nestačilo a tak dále, chtěli víc. Nakonec byla saúdská královská rodina nucená pozvat si ze zahraničí protiteroristické komando a násilím osvobodit tu velkou mešitu v Mekce. Taky událost, která otřásla islámským světem. Ale to ještě není konec roku 1979. Koncem roku 1979 v prosinci sovětská armáda vtrhla do Afghánistánu a zahájila tam období, které trvá 10 let, islámské, tedy sovětské okupace Afghánistánu. Ta potom trvá po celá 80. léta a na půdě Afghánistánu se vytvoří věc, kterou máme taky jako dneska jeden krizový moment na dosah rukou. Proti té sovětské okupaci, tedy z hlediska muslimů jinovědecké okupaci muslimské země Afghánistán, proti tomu se začne mobilizovat silná domácí opozice, zejména ten kmen paštunů, ten stojí v čele toho, ale obecně je to velice široká vlna a vyhlásí džihád, čili náboženskou válku proti té sovětské armádě a tomu režimu kolaborantskému, který tam Sověti dosadili, toho Nadžibulláha, Nadžíba. Po 10 letech, ale těm, kdo se popustili do těchto bojů, tak ti si říkali mudžáhidové, čili bojovníci džihádu. A začali se k ním připojovat mladí muslimové z širokého spektra arabských jiných muslimských zemí. Bylo to možné díky třem okolnostem. Za prvé, Afghánistán je vnitrozemská země, ale lze se tam dostat přes Pákistán a pákistánské tajné služby umožňovali průchod všem těm lidem, kteří chtěli jít jako bojovníci džihádu bojovat proti sovětské okupaci v Afghánistánu. Čili postoj Pákistánu. Ten odboj proti sovětské okupaci, ten si vyžadoval určité finance. Ty poskytla Saúdská Arábie. A vyžadoval si moderní zbraně a ty poskytly Spojené státy americké. Čili Pákistán, Saúdská Arábie a USA tady vytvořili předpoklad. Ty americké zbraně zahrnovaly třeba
protiletecké nebo proti vrtulníkům používané zrameny vystřelované rakety typu Stinger, které skutečně se projevily jako velice účinná zbraň. Nakonec ten džihád tedy vlastně zvítězil. Ve spolupráci s tím, že tam ty neúspěchy sovětské okupace, ty vedly i k tomu určitému vývoji uvnitř Sovětského svazu, nastoupil Gorbačov a Gorbačov se rozhodl 1989, už v tom přelomovém roce, taky ukončit tu okupaci Afghánistánu. Sověti se odtamtud stahují a zároveň se vyhlašuje, ale na půdě Afghánistánu vzniklo něco, čemu se říká globální džihád. Tedy objevilo se tady poprvé to, že muslimové, převážně tedy mládež, mladí muži z nejrůznějších muslimských zemí půjdou někam na nějaké bojiště bojovat proti jinověrcům. Z určitých konkrétních místních důvodů. Když vzniká tam tedy 1989, se to datuje, ten takzvaný globální džihád, tam též vzniká potom i taková organizace pro ten globální džihád, která si dá jméno Al-Qaida, což je arabsky Al-Qaida, znamená základna. Objevuje se tam postava Usámy bin Ládina, a objevuje se tam po odchodu těch Sovětů, se dostává k moci v Afghánistánu to místní hnutí Talibán, čili hnutí Talibán znamená vlastně studenti. To jsou absolventi muslimských škol konzervativního, fundamentalistického zaměření a ten Talibán začne provádět politiku, která děsí ale i jiné muslimy. Některé takové to, že přikazuje tedy ženám být oblečeny v těch burkách, brání jim ke vzdělání a tak dále, to nepatří k islámu. To různá míra zahalování se v dějinách vyvíjela, ale Korán vlastně to nepožaduje. V Koránu se hovoří jenom o tom, že žena nemá být oblečena vyzývavě, ale to se týká i mužů. Jo? Ale vyvozovat z toho tedy nějaké takové ty mřížky a tak dále, to opravdu sám nepatří a mnozí z toho byli poděšeni na těch všech už internetových sítích, které se potom objevují v 90. letech, tak se na to upozorňuje, že tohle k islámu nepatří. Rozhodně teda k islámu nepatří to, co taky ten Talibán provádí, že ženám brání k přístupu ke vzdělání. V naprosté většině muslimských zemí ženy mají přístup ke vzdělání a dokonce i v tom Íránu, Islámské republice Írán, tam požadují, aby ženy nosily ten čádor, který jim taky zakrývá vlasy akorát. Vlasy a tak nějak jako splývavě zakrývá postavu, ale přitom mají možnost studovat kdekoliv a je celkově na vysokých školách více studentek než studentů. Nakonec i ve velmi konzervativní Saúdské Arábii taky ženy od 60. let mají taky přístup na vysoké školy, i když studují zvlášť ne ve stejných třídách, jako jsou chlapci, ale mají ten přístup k tomu, mají ten přístup ke vzdělání ve všech stupních. No ale ten Talibán začíná být na půdě Afghánistánu taky razit cestu k takovému tomu těžké, nesnášenlivému přístupu. A potom i tam se objevuje v posledním roce Talibánu, ještě se tam projevuje i to ničení předislámských památek na základě falešné interpretace islámské morálky, že to bylo zničení těch soch Budhů v Bámiánu v Afghánistánu.
islámská organizace, islámské tehdy konference, tam vyslala delegaci, aby talibány od toho odradili, ale oni si nedali říci. Dneska ničí památky islámský stát. Že to islám nepožaduje, o tom svědčí. Podívejte se, jak se v Egyptě dochovaly všechny ty památky od starověku za celých těch více než 14 století islámské přítomnosti v Egyptě. To jsou všelijaké takové chybné novoty. Ale já si teďka vzpomínám, že bych se měl tady zmínit najednou o tom dalším pokračování chalífátu. Já už jsem se zmínil, že tedy ta instituce politicky sjednocující muslimy, jakožto chalífát, tak ta, že byla zrušena kemalisty tureckými při vzniku Turecké republiky 1924. Turecká republika byla vyhlášena 1923 a potom 1924 její parlament zrušil chalífát. Nepodařilo se tehdy, potom roce 1924, byly snahy o to chalífát obnovit. A začaly se svolávat něco, co islámské dějiny neznaly. Islámské dějiny, ano, islámské dějiny počítali s tím, po zrušení toho chalífátu byly snahy tedy svolávat konference. I v dějinách islámu nebylo nic, jako mají křesťanské církve ekumenické koncily. Myšlenka koncilů nebyla. Teďka se poprvé začaly scházet, ale bylo příliš mnoho těch, kdo chtěli se stát těmi novými chalífy, nepodařilo se to, takže ta myšlenka byla odložena a namísto toho po té porážce arabských zemí ve válce s Izraelem 1967 vznikly nové snahy nějak sjednotit muslimské země a 1969 až 71 tyto snahy vyústily ve vytvoření takového kolektivního politického orgánu, který byl nazván Organizace islámské konference. Jakožto kolektivního poradního orgánu, který má své instituce, má svůj stálý sekretariát a má své summity. To je organizace, která v křesťanském světě nemůže mít paralelu. Sdružuje státy s muslimskou většinou a je jich dnes 57. Těch 57 vytvořilo organizaci, která se nazývá Organizace islámské konference, se nazývala do roku 2011. V roce 2011 se přejmenovala na Organizace islámské spolupráce. Anglická zkratka zůstala stejná, OIC, Organization of Islamic Conference, Cooperation, předtím to bylo conference, zkrátka je pořád stejná. Jo? Ta je dneska podle mého názoru, ta tedy představuje, sdružuje 57 států s muslimskou většinou, to je dosti podstatná část lidstva, že jo. Jsou to státy velmi různé, jako převážně sekulární Turecko na jedné straně, zatímco konzervativní sunnická Saudská Arábie, šíjický islamistický Irán a tak dále. Čili i tady jsou rozpory, ale ta politická organizace funguje. Dneska všech těch 57 států je otřeseno tou iniciativou takzvaného islámského státu, který se pokouší tvrdit, že on je novým chalífátem. Jo? Zatímco, jak se zdá, tak ta myšlenka chalífátu, ta vyústila nejspíše do takového kolektivního tělesa, kterým je ta Organizace islámské spolupráce, která má střídavě vedoucí tajemníky z různých muslimských zemích, má stejně jako OSN své různé agencie, jako je obdoba UNESCO, islámské UNESCO, jakési, jo, pro kulturní a vědeckou spolupráci, pro ekonomickou spolupráci a tak dále. Čili ten kolektivní orgán je asi takovým nejoprávněnějším nástupcem někdejší myšlenky
společného politického vedení, jaký by měl být ten pomyslný chalífa. Ale teďka už budu muset končit, respektive dáme se do kolektivních debat. Jenom bych řekl, že prosím vás, islámský svět je dneska vnitřně rozložený. Je tady ten starý rozpor, už starý více než 1400 let, mezi sunity a šíity. Ale to je jenom jeden jediný. Ale teďka je tady nový důležitý rozpor mezi těmi extremisty, kteří hlásají tu nadřazenost islámu a chápou islám jako projekt univerzalistický, který je Západem ohrožován, používá takovou tu rétoriku, že muslimové jsou ohroženi novodobými křižáky. No. A čili je tady toto křídlo a pak je tady celá řada nejrůznějších proudů až po řadu normálních, běžných věřících, pro které je islám tedy kulturou a hodnotou, souborem určitých dobrých pravidel, jak žít pokojně, jak se starat pokojně o rodinu. Rodina v islámských zemích zůstává stále chápána jako velkou hodnotou a pokud se ozývají všelijaké kritiky západního světa, tak to jsou často poukazy právě na rozklad rodiny v islámské postmoderně. Totiž v těch 70. letech minulého století, kdy jsem říkal, že v islámském světě se prosazují ty tendence fundamentalistické, až to vyústí ty události roku 1279. V tomtéž období v našem západním světě se začíná uplatňovat mentalita, kterou pro nedostatek lepšího termínu začíná jako postmoderna, což znamená i rozklad některých tradičních hodnot, včetně rozkladu rodiny, soužití nesezdaných párů a tak dále, což je předmětem ostré kritiky těch muslimů, kteří vidí zase pro sebe určitý smysl a perspektivu v tom, že budou kritizovat morální rozklad západu z hlediska morální nadřazenosti islámu. Jo? Ale jsou tady ti běžní lidé, kteří si přejí skutečně klidně žít a tak dále. A je tady taky, nezapomínejme, řada, je tady liberální inteligence, která se snaží tedy prosazovat reformní myšlenky v islámu. Přibývá také i ateismu, ale někdy potom ty ateistické tendence se začínají přece jenom trošičku obrušovat spíše do požadavků reformy islámu. I to šariatské právo by chtěli reformovat tak, aby se uplatňovaly duchovní principy jako důstojnosti člověka, kterou nepochybně lze vyvozovat z učení islámu. Důstojnost člověka, určitá míra svobod, dobročinnost, charita a eventuálně i existují i rozpracované modely, jak může fungovat v islámu demokracie s tím, že asi nebude tak dalece liberální. Bude to demokracie, o tom psal Ibrahim Zakaria, Farid Zakaria, o neliberální demokracii. Tedy demokracie, ano, mechanismus demokracie, ale ne taková úplně otevřený volný prostor pro jakékoliv chování, které by překračovalo určité morální normy, které islám stanovuje. Čili v tom světě panuje dneska velký zápas. A moje poslední věta, než se dáme do té všeobecné diskuse, je důležité poznávat tu realitu a uvědomovat si, že v zájmu dobré budoucnosti celého světa, který je stále provázanější, je potřebné hovořit s těmi liberálně orientovanými muslimy, s těmi, kteří
se sami také děsí toho radikalismu, který je ohrožuje, představovaný Islámským státem nebo Al-Káidou a tak dále. A spolu s nimi hledat i nějakou perspektivu řešení a možnosti dobrých vztahů. Já bych ještě uzavřel tím, co už jsem jednou někde taky použil, že jestliže naši islamofobové mají takový argument, že by si nepřáli, že jejich postoj je tím, že si nepřejí, aby jejich vnučka musela chodit zabalená v hidžábu a nemohla se vzdělávat, což je perspektiva naprosto nesmyslná mimochodem, tak já zase si nepřeji, aby můj vnuk nebo moji vnuci žili v Evropě rozkrájené novými berlínskými zdmi a žiletkovými ploty, přes které lidé budou při nejlepším po sobě plivat a házet kameny. Tak tím bych skončil a tedy já teď respektive nekončím, protože slovo máte vy a já se budu snažit třeba odpovídat na jakékoliv otázky a ta už je nějaká, ano. Ano. Já jsem se zeptal na váš pohled na masovou migrační vlnu, kde asi jednoznačně je, že ty lidé nejdou jenom z válečných zóna do různých států a mají číslo jedna vlnu, tak je možné, že nechávají své rodinné příslušníky, ženy a děti doma. Ano, ano. Je to tak, o tom se u nás hodně píše a píše se i velmi mnoho moudrého a mnoho moudrých slov, kromě toho nemoudrého taky. Jo. Máme velmi široké spektrum toho, co se říká a ještě bude říkat. Můj pohled je, že skutečně je to velmi těžká, je to těžká situace a těžká zkouška. Je to zkouška pro celou Evropu. A zkouška i pro každého. Můj názor je ten opravdu nedívat se na ně, i když je to těžké, protože ta masa, ta teda bije do očí na těch obrazovkách televizí, ale vidět zatím individuální lidské osudy a snažit se, i když při těch počtech je to velmi těžké, snažit se je rozlišovat. To, co se tedy běžně říká, že a přijmout, lidsky přijmout v duchu se svědomím, s křesťanským svědomím a s evropským převažujícím, s evropskou tím převažujícími hodnotovými měřítky ty, kdo si zasluhují takovou ochranu, kdo jsou přímo osvobozeni, kdo jsou přímo ohroženi. No a čili vybírat, bude to velmi těžké, je to velmi těžké, hlavně teda jak to promítnout potom do těch konkrétních opatření, ale neměli bychom nikdy zapomenout na to, že tady máme co činit s jednotlivými lidmi a s lidskými osudy. Některé samozřejmě je potřeba posílat domů naspátek a vybudovat ty struktury k tomu. Je taky správná ta tendence v těch zemích, odkud vychází, jako v Sýrii a tak dále, vyvinout úsilí k tomu, aby tam skončil ten krvavý konflikt, aby se tam mnozí mohli vracet. A jinak, pokud jde o to složení, o ty mladé muže, tak poměrně málo se u nás píše, že velmi mnozí ti mladí muži, které vidíte jako utečence na obrazovkách, oni, pokud to jsou Syřani, anebo i Afgánci, oni prchají mimo jiné před vojenskou službou. Ale to lze pochopit taky. Zajímavé je, že v Německu teda teďka už uvažují o tom, že by je přijímali jenom třeba na jeden rok a neumožní potom to další spojování rodin, které by vedlo k dalšímu počtu. Jak se to bude vyvíjet, nevím a nikdo odpovědně nemůže říct, nedokáže říct ani jaká bude v této věci ta situace za rok. Ale já bych jenom apeloval na to, že tak jako v moderní filozofii pracujeme s pojmem, než začneme řešit nějaký problém, tak pracujeme s takzvaným předporozuměním. Uvědomujeme si, že vycházíme z určitého vlastního subjektu, který je určitým předporozuměním, se kterým řešíme nějaký problém. Tak tady bych v tom vztahu k těm utečencům taky požadoval takové určité morální předporozumění, nebo
které bude vycházet z toho, že člověku v krajní nouzi jako člověk něco dlužím tu solidaritu. Ale, a potom samozřejmě ale probírat, jestli opravdu jsou ty jeho podmínky. Nesměly by to být v tom lži, což už se tady prověřuje. Dneska ty moderní metody umožňují. Trvá to dlouho, zabírá to čas, ale snad nějak se to dá prověřit, kdo je kdo a kdo si zaslouží tu pomoc. A pokud si ji zaslouží, tak mu ji opravdu poskytnou. Tak já nevím. Hradec, ano. Jako dobrovolník, ano. Kolega vlastně. Ano. A říkal, že vlastně ze Sýrie 85-80% vždycky šel celý rodiny multigenerační, tlačili na muziku starý lidi. A když přicházeli chlapy, říkal, že jich bylo hrozně málo, tak to všechno byla Afrika nebo Afghánistán. Ale ze Sýrie vždycky vlastně prošlo tam mě zhruba 30 tisíc lidí. Skoro vždycky celá rodina, kompletně s malýma dětma, že tam to dělení vlastně nenastávalo. Děkuju. Já bych k tomuto chtěl říct, že jsem informován taky, že na Filozofické fakultě, jako i na jiných fakultách Karlovy univerzity, mnozí studenti opravdu chápou taky celou tuto krizi jako určitou výzvu. Mnozí tam šli ještě koncem prázdnin a nebo později. Mimochodem trochu byli zahambeni. Masarykovy univerzity v Brně, tam bylo daleko více těch dobrovolníků, ale pokračuje to na Filozofické fakultě, pokračuje taková určitá iniciativa. Teďka se má vtělit do takového dopisu, který má oslovit pana rektora Zimu, aby taky jasně jménem univerzity, aby zaujal stanovisko ve prospěch solidarity a tak nějak ve prospěch toho. Já patřím k signatářům té takzvané výzvy vědců proti strachu a lhostejnosti a na tom trváme a myslím, že bylo ale otřesné, jak ti z velmi vysokých politických míst, co začali obviňovat signatáře této výzvy, jak projevují to, co už na obecné škole se dětem vytýká, totiž, že nerozumějí textu, který si přečetli a hledají v něm něco jiného, než to, co tam je. Jo? Tak jako takové to obvinění z elitářství a takových věcí neuvěřitelných. Nebudu říkat, z čích úst zazněly takové nesmysly. A byla to ústa tedy, pokud ústa mohou být vysoce postavená, tak toto byla ústa velmi vysoce postavená a ponášela takové blbosti, že je to neuvěřitelné. Ano. Ano, ano. Kde vidíte ty kořeny jeho vzniku? Já jako můžu, když jsem mluvil o roce 79, já to si myslím, v tom roce dostal se Saddam Hussein ze stranu Baas k moci a vlastně byl to sunita, takže poté, co byl odstraněn Saddam Hussein, tak byla rozpuštěna jeho armáda. To byly chyby. No, Ičkeri, ano, no. Ano. Ano, děkuju, je to, ono to opravdu všechno spolu souvisí. Tak ten Dáš, to je arabská zkratka toho. Mimochodem v tom Islámském státu se to nesmí používat, protože to je anglická jedna možnost zkratka, buď to ISIS nebo ISIL. Jo? Islámský stát v Iráku a Sýrii, anebo ISIL, kde tady on je to ISIL, což je Islámský stát v Iráku a Levantě. Tady tím Levanta se překládá arabské slovo Šám, které znamená velkou Sýrii. Sýrie a to všechno okolí, jo, Syro-Palestina, to je takzvaný Šám. A teďka ta arabské Dáš, to se píše takhle. A ono to znamená
To je taky, to je Daula Islámia, Irák wa Šám, jo? To je stejný zkratkové slovo, ale zároveň to může arabsky být jako participium aktivní od slovesa da'asa, pošlapávající, jo? Proto je to tam jako přísně i stíhané. Ale teda jeho kořeny. Já jsem trošku naznačil, že oni se snaží tedy předstírat, že konečně myšlenka islámský stát psaná s malým i, jo, jako obecný pojem, je myšlenka ideálu společnosti. Tak jako tady se hovořilo jako ideál komunistické společnosti, jo, jak každý podle svých schopností, každému podle jeho potřeb. Jo, tak on zase předstírá, že konečně nastolí ten pravý islámský řád, který po celých těch 14 století nikde nevznikl. Ty společnosti vždycky měly řadu neuspokojivých rysů a budou vždycky mít. Já už jsem říkal, že jsem křesťan, my víme, že království boží buď to není z tohoto světa, a jestli je z našeho světa, tak je v nás, vevnitř. A zatímco tady to jsou snahy vytvářet to ideální společnost na světě, ale vytvářet to tou cestou surovosti a zprostot to nemůže nikam vést. No a teďka, vy jste tam měl ale ještě nějakou zajímavou myšlenku, která mě teďka vypadla z hlavy. Jo, jo, ano, ano. Tak jisté je, že západní přístupy k islámskému světu nebyly velice často správné, dobré a přikládaly taky polínka k tomu ohni, který tam dneska plane. A takovým nejhorším krokem teda byla ta Bushova invaze do Iráku. Saddam Hussein byl darebák, to byl skutečně tyran, ale dalo se předvídat, že jestli bude svržen, že ten Irák se rozpadne minimálně na ty tři složky. Jednak etnicky, Kurdové zvlášť. Kurdové oproti Arabům, Kurdové a v rámci Arabů sunité nebo šíité. Saddam Hussein to byl sunický přísný režim. Dokonce lidí sunitů z jednoho klanu kolem města Tikrit a nebo z kmene Dur. Saddam Hussein mimo jiné během své vlády v Iráku jednou taky nařídil, že iráčtí občané nesmí používat ta příjmení, která končí na i, to je takzvaná nisba, která ukazují, z jakého klanu pochází. Protože kdyby používali tato příjmení, tak by se ukázalo, že celá vláda a vedení nejrůznějších složek, že to jsou všechno Tikrití nebo Dájí, Dúrí, Tikrití nebo Dúrí, jo? Čili to bylo a tak dále. No, ale toto, a to byla sunnická, a vůči šiitům se chovali velmi tvrdě. Mimo jiné, předtím, než Saddam Hussein rozpoutal tu osmiletou válku s Íránem, vzpomínáte si možná 1980 až 88, 8 let se vedla nesmyslná válka mezi Irákem a Íránem. A já jsem tehdy hodně jezdil do Iráku a bylo to hrozné. Tam před zprávami v televizi, když jsem si v hotelu pustil, tak tam byl půlhodinový pořad z fronty, kde kamera jenom jezdila po minových polích, na kterých zahynuli spousty mladých Íránců, kteří byli hnaní do ofenzívy proti tomu. A kamera jenom jezdila po těch mrtvolách vojáků a komentář říkal Allahu Akbar, Allahu Akbar, Bůh je veliký, Bůh je veliký, jo. Ale tedy Saddam Hussein byl darebák, který tohle, a šíity potlačoval. No a dneska se to zvrátilo všechno naopak, protože poté, když ten Irák byl rozvrácen americkým vpádem 2003, tak navíc se děly další chyby, rozpuštění armády, jejíž velitelé dneska přišli do toho islámského státu, rozpuštění strany Ba'ath,
té nacionalistické, takzvaná, to je socialistická strana arabské obrody, jo, nazývaná Bas, Bas znamená obroda, jo, a tak dále. Ti lidé se začali uplatňovat jinak a každopádně došlo ten hoskol sunaší a ten vedl k tomu, že suničtí fanatici si všímli, že v demokratickém systému další věc, to, co se stalo mimochodem taky i v rozpadlé Jugoslávii, konkrétně v Bosně, že se byly politické strany ustaveny na konfesním základě. A zvítězili tedy v volbách přirozeně šíjitské strany, protože šíjiti tvoří asi 60% toho obyvatelstva. No a ty suniti, kteří do té doby vládli, tak začali se seskupovat kolem těchto lidí. Mimochodem, ten, jak jsem ho jmenoval, ten, jak si říká falešně, Abu Bakr al-Baghdadi, ten vůdce Islámského státu, ten byl 4 roky v americkém zajateckém táboře. A to ho potom inspirovalo k tomu, jak začal oblékat ty oběti určené na poříznutí hrdla do těch oranžových uniform a posílat to do světa, jo. Jako bezprostřední odveta, jako princip staré semické zásady oko za oko, zub za zub a tak dále. Ale i u nás jsou, nebudu jmenovat, i lidé, kteří říkají, že argumentují tím, že takové to jako třeba upálení toho jordánského letce v Islámském státu v železné kleci, že to je taky odplata náležitá za podobné využívání ohně proti sunnickým, řekněme, radikálním bojovníkům. Čili ta západní politika, konkrétně teda docela určitě to rozvrácení Iráku, to tedy na tom se hodně podepsala tedy nepodařená americká invaze. Ano. Jo, Čečenci. No ano, oni jsou, byly 2 čečenské války, že jo. Čečenci jsou národ, mimochodem, který se snaží už dávno tedy nějakým způsobem ukazovat svoji nepodajnost vůči Rusům. Mimochodem, i určité napětí, když máme málo času, tak vám ukážu, jak znám i poezii. Už i v 19. století takový velký klasik jak ruské literatury, jako Lermontov, složil tu Kazáčí jako libilné písně, kozáckou ukolébavku, kde je taky, jak zpívá matka svému dítěti, kozácká matka. Paka měm strujce těrek, plěščet mutnej val, zloj Čečen palziot na běrek, točit svoj kinžal. No otec tvoj starý bojin, zakalion v baju, spí maliutka, buď spokojen, bajušky baju. Jo? Čili ten Čečen, který točí nad hlavou svou kinžálem, to už je tehdy, mají národního hodinu Šámila, ten byl z Dagestánu vedlejšího a tak dále, jo? Bojoval proti Rusům a tak dále. No a teďka oni se pokusili za těch velkých změn v 90. letech prosadit si úplnou nezávislost. Ta první čečenská válka, ta jim díky tomu Lebeděvovi tak nějak v podstatě vyšla, to vedli Jakuci, byl ten Džochar Dudajev, že jo, a založili tam určitý stát, který mu začali říkat taky Ičkeria a zavádět tam islámské právo. Mimo jiné i včetně toho, už tam tehdy jezdila od nás Petra Procházková, kterou si velice vážím. Jo, ta tam teda pomáhala humanitárně a ona dovede postihnout lidskou stránku těch konfliktů. No ale ona tehdy taky tam i natočila takový moment, jak se uplatňovala šarí a tam i v trestním soudnictví. V té takzvané Ičkerii, neboli za toho islámského státu v Čečensku, mezi první a druhou čečenskou válkou. Druhá čečenská válka, to už je po nástupu Putina. A měla velice bizarní průběh, že jo, on město Grozny úplně rozbombardovali. Zahynuli tam spousty lidí a potom z těch trosek, když se tam
Putinův kamarád místní, Achmad Kadyrov, ten potom zahynul při atentátu, dneska vládne jeho syn Ramzan Kadyrov, který je taky blízkým přítelem Putina. Dneska se staví z brusu nové Čečensko a staví se tam, byla tam postavena obrovská mešita, jedna z největších, asi třetí nebo čtvrtá největší v Evropě, pokud Čečensko počítáme do Evropy. Jo, čili i tam byly takové ty určité snahy, ale oni spíše než chalífát používali výraz emírát, což není tak úplně vzdálené. Emírát se překládá někdy jako knížectví. Víme, že máme stát taky Emirát al-Imarat al-Mutahida, Spojené arabské emiráty, ale ono to slovo emirát totiž navazuje na význam amír a chalífa má čestný titul Amír al-Mu'minin, kníže věřících, jo? Čili v tomhle smyslu taky to byla určitá varianta chalífátu. On potom v dějinách islámu taky nebyl jediný. On existoval jednu dobu i ve Španělsku, i kordovský chalífát, jo, oproti v době, kdy byl tam v Bagdádu ten hlavní chalífát abbasovský, čili s tím jménem se někdy pracovalo, ale to, že dneska je nejlepším vyjádřením myšlenky chalífátu ta organizace islámské spolupráce, to je moje myšlenka, jo? Že ta kolektivní autorita politická autoritu jedné osoby, na které nejsou schopni se dohodnout. Těch je tam hodně a lze to pochopit. Oni se doorganizovali. V Rusku se cítí podrobeně, že jdou se realizovat tam. Těch je tam spousta Čečenců, no. Jsou tam, ano. Jistě. Ano. To byl dík, to byl věc. Pan profesor, myslím, že zmínil podle mě velmi zásadní, je ještě problém Kurdů, který je obrovský, který je ve čtyřech zemích, Iráku, Sýrii a v Turecku. Ale v Turecku, který je součástí NATO, a ty Kurdy třeba ty poplatí, čili NATO poplatí do Kurdů. Ano. To je také obrovský problém, ale ten z nich, po první světové válce, kdy mandátní úděl v zemi se nějak rozdělil mezi Francouze, Brity a všechny tyhle. Ještě i Italové a Řekové tam taky. Italy. A Kurdi byli rozprstí všude. A všude jsou menšinou. A všude jsou utlačovaní. Ale dohromady je zhruba zhruba. A 30? Kolik říkáte? 35. No, já jsem číslem na 30 se používá, no, ano. A je to největší národ na světě, který nemá vlastní stát. A Turecko nedovolí, aby ho měl. I když on to vyzrává v Iráku, ten irácký Kurdistán už má teda vysokou míru autonomie. Ale ano. Ano. Jak to opravdu je, a hrozně mě mrzí, že ten na Hradě to rozděluje taky na tyhle dvě kategorie, na ty studničkáře a na ty islamofobisty. To je to nejhorší, co bude dělat. Jenom si ty islamofobisty a ty teroristy v podstatě sami vyrobí tím, že budeme právě celý islám usuzovat jako celé. No. Já jsem se snažil zdůrazňovat to ty vnitřní rozdělení, které dneska teda už dospěly do stádia takové polarizace, ze které už teče krev, že jo. To je, což je hrozné. A přitom tedy, ale nelze tedy všechny muslimy odsuzovat. Největší chyba je tedy jakékoliv takové věty morálně hodnotící, začínající muslimové jsou, tak ta věta bude falešná už, protože oni jsou
takový, co bude následovat jako výrok, ale oni jsou i takový, co už ten výrok asi nezahrne, jo? A jsou právě Kurdové, no to jsou bojový pešmerky, jsou jediní stateční chlapy, kteří jsou schopni to bránit. I ženy jenom dám. To chci říct právě. A teď největší perlička na tom je, že velmi stateční jsou ty kurdský ženy, ty kurdský pešmerky, oni jsme rovně, jak to budete vidět, no. Nejsou to pešmerky na konci. Já kurdsky neumím. Ale já ty islámský teroristi strašně bude, aby je nezavili ty kurdský ženský, protože v tom oni mají zakotvení, že se nedostanou do toho ráje, když je zabijený kurdský. Takže oni se těch pešmerských jednotek ženských šíleně bojí. No, jistě tak, já za to děkuji. Já jsem, protože jsem mluvil o islámu, tak jsem tam nějak tu kurdskou problematiku nezahrnul. Moc tam všechno nevejde, ale jistě, že je to významné a je tady ten takový velmi nepříjemný moment, že skutečně tedy Erdoganovo Turecko jako vidí větší nebezpečí v tom, že by se východoturečtí Kurdové připojili k nějakému kurdskému státu, pokud by vznikl a více vidí v tom větší nebezpečí, než v tom islamistickém státu. Nebudeme se zabývat tím, jak taky v médiích poskytlo, jestli vůbec tam nebyla z turecké strany i poskytována nějaká pomoc, tedy materiální směrem do toho islámského státu, protože otázka jeho financování je taky do značné míry jako ne zcela jasná. To, co je jasné, tak se nedá, není zase úplně dokazatelné z posledních důvodů, ale každopádně ten islámský stát, jenom bych chtěl zdůraznit a všichni, a to by jasně z těch 57 oficiálně islámských států ani jeden je neuznává. Mimochodem, on je nemůže uznat ani proto, protože kdyby uznali ten chalífát, tak uznají, že mají nad sebou že nějakou tu autoritu ještě. Ale kromě toho, oni je opravdu se většina lidí poctivých se toho děsí té krutosti, která obraz islámu, která v očích světa velmi, velmi diskredituje. Že? Ale tam byla nějaká otázka někde ještě. Já dovolím, já nevím, jestli se budu dobíhat. Ano, tak prosím. Jestli můžu otázku, chtěl bych se zeptat, v čem vidíte problém, když, a teď vám dám příklad, jsme ve státě západní Evropy, kde je rodina, muslimská rodina, žijící tam příklad třeba 40 let. Tady ta rodina má děti, dětem je třeba 20 let, dejme tomu ano. Příklad, absolvují nějakým způsobem tedy model toho základního vzdělávání a v těchto mladých lidech se začne rodit ten extremismus a oni opravdu jdou třeba do toho islámského státu, vezmou ten samopál a začnou tam válčit. V čem vidíte problém tady? Ano. Já jsem na tohle téma poskytoval taky jeden interview, to byl asi už před půl rokem, do Lidových novin a tam jsem taky citoval bezpečnostního analytika z bruselské univerzity Libre de Bruxelles, Leroy, se kterým jsem to konzultoval, jako, jaké mají motivy ti mladí lidé z evropských muslimských rodin jít tam a vlastně počínat si způsobem, který je mravně odsouzeníhodný.
A on mi na začátku své odpovědi řekl, kolik lidí, tolik různých osobních motivací. No dobře, ale pokud se snažíme o nějaké obecné pochopení, tak to už jako běžně se říká, že to nejsou přistěhovalci z první generace, že to je právě druhá a ještě častěji ta třetí generace, která zřejmě najednou se necítí se dobře na základě reakcí ze svého okolí. Oni v době, kdy přibývá nezaměstnanosti, tak jsou první na ráně. Konkrétně v Belgii a ve Francii, odkud pochází spousta těch džihadistů, tak tam se vytvořily taková geta. To už existuje snaha o obecnou klasifikaci islámu v Evropě na dvě kategorie. Ghetto islám a euroislám. Euroislám je ten úplně integrovaný, rozptýlený, a ghetto islám je ten uzavřený, komunity uzavřené sami do sebe. Oni k tomu trošičku přispívali dějinné okolnosti, konkrétně ve Francii, tam došlo ke změně legislativy po té válce z října 1973 na Blízkém východě mezi Izraelem a arabskými zeměmi. To je ta válka, která dneska u nás se říká po izraelském vzoru Jomkypurská válka. Jo? Já radši říkám válka v říjnu 1973, protože to je srozumitelný zatímco. No a tehdy arabské země poprvé použili takzvanou naftovou zbraň. Vyhlásili embargo na dodávku nafty těm státům západním, Spojeným státům a západoevropským zemím, které poskytovaly podporu Izraeli za válce s arabskými zeměmi v říjnu 73. Pak to embargo bylo odstraněno, ale zůstalo pronikavé několikanásobné zvýšení cen nafty. Ta už se nikdy nevrátila do těch úrovní před rokem 73. No a tehdy zima roku 73-74 v západní Evropě znamenala i nedostatek nafty. Ty západoevropské státy to zvládly díky takové té politice. Jeden den liché dny mohou jezdit lichá čísla aut a tak dále. Prostě zvládli to. Ale potom začali měnit tu politiku náboru pracovních sil z muslimských zemí, ale dovolovali sloučení rodin a do té doby ti gastarbeitři, jak u nás říkáme tou německou češtinou, že jo, tak ti žili až do té doby převážně jenom muži pohromadě v nouzových ubytovnách a počítali s tím, až jim skončí pracovní kontrakt, že se vrátí domů. Teďka tohle skončilo, ale bylo jim dovoleno přivést si rodiny a oni už se uchytili a francouzská vláda jim budovala na předměstích měst takzvané, francouzsky se tomu říká HLM, psáno HLM, Habitation Location Modérée. Česky to jsou paneláky. Paneláková sídliště, kde vznikly muslimský geta. Oni tam žijou pohromadě a vytvořilo se to, co by nemělo být. A i u nás se o tom dneska v souvislosti s těmi migranty hovoří, že oni by měli být, pokud možno, pokud kdo sem bude přijat, že by měli být tak nějak rozptýleni. Křesťanské iniciativy jsou takové, že jednotlivé farnosti si mají rozebírat ty lidi. Uvidíme, jak to bude v praxi. To jsou zatím myšlenky, které tady kolují. No a tady teda ti někteří mladí lidé tedy zároveň se asi tak, oni se ocitají v podobné situaci jako u nás Romové. Jo? U nás ten problém s muslimy si dneska vymýšlejí ty islamofobové. Tady těch 3,5 tisíce praktikujících muslimů, a ne důsledně praktikujících, ale hruba praktikujících, tak nepředstavují skutečně určitě žádný společenský problém, pokud by si ho někdo nevymýšlel pro své vlastní zájmy. Ale tady teda jde o kompaktní skupiny, které v tom pocitu, že ta společnost se na ně dívá skrz prsty nevlídně, a na druhé straně ten islámský stát, ten tohle podporuje. To je ta jeho propaganda,
kde šíří obrazy toho násilí, podřezávání hrdel a takovýchhle věcí, to má vyvolávat nenávist k islámu, která bude i nenávistí k těmto muslimům té třetí generace, a ta nenávist je dovede k tomu, že oni půjdou do toho islámského státu, protože tam je přijmou, nabídnou jim tam určitou prestiž, podle některých zpráv, který taky je, postaví v některých případech do prvních řad a oni tam taky padnou někdy, ale obecně teda tam jsou přijatí a začnou chápat ten mladý člověk, to se některý z vás ještě taky týká, že jo, je pořád na prahu života a pořád hledá, jaký by měl v životě nějaký velký smysl. V naší společnosti bohužel dneska to se nepodařilo po listopadu za těch 25 let dát všem lidem tedy představu perspektiv a dobrého života. Ti demonstranti za bloku proti islámu a tak dále, z té dělnické strany sociální spravedlnosti, já nevím, jakou ti mají vizi. Ono pro ně se tím smyslem života stává ta nenávist a ten bojovat proti něčemu. Jo? A tady těm Evropanům, evropským muslimům té třetí generace, taky se tady nabízí nějaká životní perspektiva v době, kdy oni ještě nemají vybudovaný skutečně systém životních hodnot a představu o jasné životní dráze. Tamhle je nějaká dáma, prosím, pane. Ano, je tady, dneska právě o tohle se vedou velké spory. Islám tedy má dva až eventuálně čtyři základní zdroje. Představu, ale které mohou být představu, že Korán je autentické slovo Boží, čili jde o to správně vyložit ten Korán. Tady v tomto směru se a potom je ta suna, neboli ta tradice, to jsou výroky o tom, co řekl prorok Muhammad za určitých situací. Ovšem mezi těmi výroky už jsou uvázané rozpory a v tom Koránu jsou taky rozpory. V tom Koránu jsou velmi výrazné rozpory a jde o to, tam, kde naleznete, že určité výroky z mekánského období jsou v rozporu s výrokem z medinského období, tak jde o to, čemu dáte přednost. Naši kolegové nebo sousedé jižní, Rakušané, v letošním roce vydali novou verzi toho takzvaného Islám Gezecu, neboli zákona o islámu. Nejstaršího zákona o islámu vydaného v Evropě vydala tady naše monarchie a platil taky v Čechách a na Moravě. Byl to Islám Gezec z roku 1912. Pak za dva roky vypukla první světová válka. Ale poté, co anexí Bosny 1908 monarchie absorbovala 500 000 bosenských muslimů, tak pokládala za potřebné nějakým způsobem upravit taky i postavení islámu jako náboženské společnosti, a to učinila tím Islám Gezecem. Jsou mimochodem, který potom sloužil vzorem i dalším legislativě vůči islámu jinde v Evropě, třeba až po druhé světové válce. Ale Rakušané v letošním roce vydali novelu tohoto starého zákona, která stanoví, že
islám má vykládat a vykonává tu funkci imáma. Já jsem to nevyložil, ten imám sunnický. To znamená, ono se to překládá zjednodušeně jako muslimská varianta faráře nebo rabína. Jo. Prosím vás, je to velmi hrubé, jenom, jo, no to, není to též, ale tak nějak funkčně jako duchovní představitel. Jo. Že by všichni měli být absolventy, což je zákonem zřízeno dneska na Vídeňské univerzitě, studium islám, Wissenschaft, islámu jako vědy, je tam vláda na to uvolnila šest míst vysokoškolských učitelů na výchovu imámu a nadále budou muset být vychováváni tak, aby si každý nevykládal ten islám, jak ho právě napadne, což se děje. Jo? Čili tady půjde o to, aby tady byl usměrněno to chápání toho. A v čem by ta reforma měla spočívat? Teda v tom hledání těch kladných prvků v tom Koránu a důraz na ně a podobně jako biblicice ve výkladu Koránu, v exegezi Koránu se nesmí, zatím neuplatňuje to, co je v biblicice běžné, tedy výkladu biblických textů jakožto různých literárních žánrů. Že jo. Je to poezie, je to vyprávění, je to literární žánr. To není možné, protože oni to pokládají za autentické slovo Boží. Ale ono je možný jiný přístup a ten v islámu ti reformně orientovaní používají. Je to autentické slovo Boží. Každé slovo je autentické slovo Boží. Ale adresované lidem, Arabům počátku 7. století způsobem, aby jim byl srozumitelný jakožto lidem 7. století a tady je možno tedy taky to začít interpretovat způsobem, který by odpovídal potřebám 21. století a položit důraz na takové verše, jako budu citovat z 5. sury, která jinak má i taky křesťanské ostny, ale je tam taky verš, kdyby by Bůh chtěl, kdyby vás všechny učinil národem jedním, ale on vás chce zkoušet tím, co vám dal. Předávejte se v konání dobra. Čili důraz na tyhle verze, nebo nebudíš donucování na náboženství. A tak dále. Konvička má proto jiný výklad, který čerpá zase z té islamofobní literatury západní, jo, že to fakticky je myšleno proti svobodě náboženství a tak dále. Ale důležitý je ten výklad, který to bude dávat většina těch věřících. A jde o to, aby se to mluví prosadilo. Nemůžeš dodecovaný náboženství znamená to, co to říká. Náboženství nezvíká. A důležitým tématem pro reformu právě a důležitým tématem pro dialog křesťansko-muslimský podle mě jsou dneska důležitá dvě témata. Svoboda náboženství a úcta k životu, násilí chápané tedy očima, úcty k životu. A mimochodem, pokud jenom svobodu náboženství, tak bych jenom připomněl, že v roce 2005 v Amánu z iniciativy současného jordánského krále Abdullaha II. Byla přijata takový dokument, ve kterém ten podepsaný řadou muslimských duchovní, ve kterém křesťané a židé jsou taky uznáváni za věřící. Tak jako naše církev to učinila, katolická církev, mimo jiné v tom je v Nostrádě právě, kde uznávají právě věřící v jiných velkých náboženství, že mají ve své víře spásné prvky, které jsou dobré a svaté, dobré a svaté. To se začíná projevovat i na muslimské straně. Řekněme, v téhle vysoké intelektuální úrovni je toho zatím málo, ale spousta lidí, kteří se snaží, kteří opravdu jsou přesvědčeni, že islám je náboženský míru, oni jsou opravdu vnitřně přesvědčeni, oni to nedovedou vyargumentovat na nějaké vysoké úrovni, ale jsou to přesvědčeni, tak jim podávat trochu ano. Ale kdo říká, že islám je náboženský míru, tak to musí prokazovat konkrétní výsledky.